21. století. Dobrý večer, je právě 21 hodin a na rádiu Aplaus začíná pořad 21. Od mikrofonu vás zdraví a příjemný a ničím nerušený poslech vám přeje Ilona Včalová. A hned do úvodu bych ráda připomněla, že náš pořad vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století a naším společným cílem je popularizovat zajímavosti ze světa vědy a techniky. Dnes se necháme inspirovat tématem, kterému v poslední době téměř nelze uniknout. Vsadím se, že uhodnete hned na první pokus. Koronavirus. Ano, ano, ale vydržte, nevypínejte, protože my se na toto téma chceme podívat trochu jinak. Nás totiž zajímalo, kde byl začátek virové epidemie a zda za ní opravdu mohou netopíři a co na nás může přeskočit z volně žijících nebo i domácích zvířat. Do jaké míry jsou tyto takzvané zoonózy nebezpečné a jak se jim lze bránit? Tak na to se dnes budu ptát našeho hosta, kterým bude pan profesor Julius Lukeš, přední český parazitolog, ředitel Parazitologického ústavu Biologického centra Akademie věd České republiky. Ale než pozvu do vysílání profesora Lukeše, obrátím se tradičně na jednoho z redaktorů časopisu 21. století a dnes je jim Jan Martinec, autor článku o koronaviru. Vítejte v pořadu dnes telefonicky. Dobrý večer, pane redaktore. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak, já už jsem prozradila, jaké bude téma, ale nepředbíhejme. Pojďme posluchačům nejprve přiblížit časopis 21. století. Možná trochu obecně a potom také, jaká témata váš časopis zpracovává, na která témata se zaměřujete a také, jakým čtenářům je časopis 21. století určen. Určitě, takže časopis 21. století je populárně vědecký časopis, který vychází jednou měsíčně a zabývá se v podstatě širokým spektrem vědeckých témat od historie přes technologii až po biologii člověka a tak podobně. Cílovou skupinou jsou asi laikové, kteří se ovšem zajímají o vědu, ale zároveň nejsou z těch odborných kruhů a potřebují ji podat jednodušším a přehlednějším způsobem. Takže většinou třeba lidé, kteří jsou jako vzdělaní, ale zároveň nejsou vzdělaní v tom oboru, který je jim nějakým způsobem předkládán, ale zajímají se všeobecně o dění a my jim vlastně pomáháme pochopit i věci z těch oblastí, které nejsou jejich oborem přímo. A já budu pokračovat. Je sice ještě duben, ale právě vyšlo květnové číslo. Vy to máte vždycky o ten měsíc dřív. Řekněte nám, co najdou čtenáři v časopise, který právě vychází, to květnové číslo. Tak v aktuálním čísle bude opět spousta zajímavých témat. Budeme se tam například zabývat tím, jak se dorozumívají tučňáci. Podíváme se na to, proč ze stresu šedivějí lidem vlasy. Nebo se s kolegou Pavlem Polcerem podíváme na to, funguje polozapomenutá fyzika vojenských katapultů, slavných obléhacích zařízení. A také nevynecháme samozřejmě faunu a floru. Zejména co se týče zvířat, tak se budeme zabývat skutečnými angry birds, tedy agresivními ptáky. Proč jsou agresivní, které jsou ty nejagresivnější druhy a tak podobně. No a teď se pojďme soustředit na to téma měsíce, co jste napsal. Vy jste ho nazval Svět ve stínu smrtícího koronaviru. Tak mě by zajímalo, kdy jste ten článek psal, protože je to téma takové, které prostě teď se o něm mluví pořád. Takže mě by zajímalo, jestli byste ho napsal stejně i teď po těch několika týdnech od té doby, co jste ho napsal. No, článek jsem psal na přelomu února a března. Takže od té doby situace jako velice pokročila samozřejmě. V té době jsme se snažili především uklidňovat, protože ten problém nějakým způsobem začal narůstat a lidé začali pomalu panikařit, takže my jsme se to tam snažili přirovnávat právě k té chřipce a tak podobně. A je fakt, že v té době ta situace nebyla tak špatná, jako je nyní. Takže jsme tam zaměřovali spíše na to teda vysvětlit vlastně rozdíly základní mezi chřipkou a koronavirem.
Snažili jsme se vysvětlit, že v historii už mělo lidstvo zkušenosti s nějakými koronaviry, ačkoliv to nebyl tento typ. A nějakým způsobem jsme se zaměřili spíš na tuto oblast. Je fakt, že situace od té doby jako výrazně pokročila a že dneska už bych ho napsal asi trošičku jinak, taky bychom si určitě hráli s úplně jinými čísly, než se kterými si hrajeme nyní. Takže určitě bych ho napsal trošku jinak, ale na druhou stranu jsou to stále fakta, ten vývoj tam je popsán, v podstatě jak k tomu došlo, jak se ta nemoc rozšířila a tak podobně, takže určitě je to zajímavé i nyní. No, já myslím, že i do současnosti, teď jsme v dubnu, se stále diskutuje o tom, jestli ten koronavirus je opravdu natolik závažnější než běžná chřipka. Já děkuji redaktoru Janu Martincovi a už za chviličku se spojíme s parazitologem profesorem Lukešem. Poslouchejte Rádio Aplaus, poslouchejte 21. Posloucháte 21. Dnešní díl pořadu je ovlivněn koronavirovou pandemií. Ostatně skoro všechno je v současné době ovlivněno koronavirem. Místo ze studia v Pražském Suchdole teď vysíláme z virtuálního studia a z hosty pořadu jsme ve spojení distančně přes internet, telefon, přes Skype. Koronavirus ovlivnil i výběr tématu dnešního dílu. Ale abychom se vydali přislíbeným směrem, ráda bych teď v pořadu uvítala hosta, kterým je renomovaný parazitolog profesor Julius Lukeš. Dobrý večer, pane profesore. Dovolte mi, abych vám nejprve za posluchače Rádia Aplaus poděkovala, že jste přijal naše pozvání do pořadu 21. A posluchačům bych vás ráda představila. Tak profesor Julius Lukeš je ředitelem Parazitologického ústavu Biologického centra Akademie věd České republiky. A mimo jiné, jako jediný Čech byl oceněn renomovanou americkou asociací pro rozvoj vědy. Posluchači, diváci televize, ale i čtenáři časopisu 21. století vás, pane profesore, znají jako odvážného vědce, který nejenom zkoumá parazity, ale dokonce si je sám experimentálně pěstuje a sám na sobě zkoumá jejich aktivity. Hned na úvod se zeptám, s tím současným koronavirem jste snad na sobě neexperimentoval, nebo snad ano? Do jisté míry ano, protože jsem ještě, kdy to bylo 8. března, šel v demonstraci ve Španělsku za den žen s tisícema lidí, kteří evidentně už byli nakažení, ale já jsem to teda nechytil. A potom jsem jel autem s člověkem, který měl už příznaky koronaviru v autě několik hodin a přesto jsem to nechytil. Takže ten virus není všemocný a zatím, i když měl šanci, tak na mě neskočil. No a že by jsem se snažil infikovat záměrně, to jsem neudělal z jednoho prostého důvodu, že žiju ve stejném domě s 85-letou maminkou a když na sobě experimentujete s určitými patogeny a nejsou přenosní na další lidi, tak je to legrace nebo určitý vědecký experiment. Ale pokud by se tím mohla ublížit svým blízkým, případně je i zabít, tak potom veškerá legrace končí. Takže tak asi s mým experimentováním s koronavirem. Tak jak vás teď ta epidemie koronaviru, jak vás ovlivnila ve vašem životě? Já předpokládám, že vy jste byl zvyklý hodně cestovat, teď jste právě mluvil o cestě ze Španělska, tak teď ty zavřené hranice asi vás dost limitují. To víte, já jsem limitují mě hodně, touhle dobou jsem měl být na expedici na ostrově Curaçao, vypravovanou kanadským ústavem pro pokročilý výzkum, ale všechno je zrušeno. Na druhé straně já se snažím mít pozitivní přístup a jsou na tom lidi hůř, takže prostě budeme v českých zemích a tady určitě nějakých pár měsíců můžeme dobře existovat a možná se udělá i víc práce. Tak já se vás zeptám na váš obor parazitologie. Jak byste definoval ten virus SARS-CoV-2 jako parazitolog? Virus na rozdíl od třeba ta semnice není vidět. Viry jsou prostě
taková, v podstatě se tomu říká zabalená DNA nebo RNA, takže ani není jednotný názor na to, jestli viry jsou živé organismy, nebo jestli to jsou jenom prostě určitý shluk proteinů, bílkovin tedy a nukleových kyselin. Jo, protože sami o sobě nemohou existovat. A definice života v té nejjednodušší formě je, že každý život se musí sám o sobě být schopen existovat, zatímco ten virus k tomu potřebuje buňku. Takže viry jsou prostě někde na rozhraní mezi živým a neživým. Ale jak vidíme, stejně mají dost velkou moc. Vědci vypátrali, vědecká obec určila, že přenašečem tohoto viru byl netopír. Proč zrovna netopíři jsou pak nebezpeční? A nehrozí jim teď, že je lidé vyhubí z toho strachu z koronaviru? Já bych to viděl opačně. Doufám, že netopíři by z toho mohli být vítězně, protože je aspoň přestanou jíst Číňani. Takže když se něčeho bojíte, tak to nejíte a to zvíře si může létat volně. Proč jsou to netopíři? To je způsobeno tím, že netopíři opravdu jsou nositelé velkého množství virů. Virů je v oceánu, jsou kvadriliony a všude ve vodě kolem nás a tak dále. Virových částic a druhů virů je neskutečné množství a je spočítáno, že jejich DNA by se dala natáhnout k Plutovi a zpátky mnohokrát mimo sluneční soustavu a tak. Takže virů je strašně moc kolem nás, ale my o nich nevíme. Oni si prostě žijou svým tichým životem. A shodou okolností, a proto není žádný specifický důvod, netopíři a hlodavci a do jisté míry velbloudi, případně lidoopy v Africe, v sobě mají viry, které mají schopnost přeskočit z těchto zvířat na člověka. Takže to se stalo v minulosti a stane se to i v budoucnosti. To jsou ty zoonózy a my se k ním za chviličku vrátíme. Já bych se ještě vás chtěla zeptat, jak se vlastně hledá nebo hledal u tohoto viru ten pacient číslo jedna, nebo jestli je to ten nultý nebo první, nebo ten úplně od kterého to začalo. A jak bylo možné zjistit vlastně, že to bylo z těch trhů se zvířaty ve Wuhanu? To jsou těžké otázky, které se budou řešit teď na úrovni vlastně nejvyšších státních zástupců celého světa. Kdyby se ta epidemie začala v Evropě nebo ve Spojených státech, tak bych věřil, že se dobydeme pravdy. A že dřív nebo později toho pacienta jedna najdeme a zjistíme, kde to bylo přeneseno prakticky na den. Jelikož se to stalo v Číně, tak se tu pravdu nikdy nedozvíme. Jestli to bylo na tom pověstném rybím trhu, kde se žádní netopíři neprodávají. Shodou okolností to prostě bylo ve městě Wuhan, kde je hlavní virologická laboratoř Číny. A v této laboratoři podle publikací, které vyšly v odborném tisku a kterých si všimlo jenom pár odborníků, ale teď už je přečetlo mnoho tisíc nebo desítek tisíc lidí, včetně mě, tak tam popisují intenzivní výzkum s koronaviry z netopírů. V laboratoři, která je 2 kilometry daleko od toho tržiště. Zároveň přece jenom lze předpokládat, že spíš než únikem z laboratoře nebo nějakým zlovolným činem, to nepředpokládám, jo? Že by ti Číňani vyrobili ten virus a cíleně ho vypustili, to je báchorka, to určitě ne. Ale jestli utekl z laboratoře, anebo jestli to je přímý přenos prostě z netopíra nebo z luskouna, to v tu chvíli není jasné. Všechny možnosti jsou na stole, kromě toho zlovolného vypuštění nebo případně zlovolné výroby, tomu nevěřím. Ale ty ostatní jsou na stole a tam bude třeba prostě uvidíme, jestli Číňani ty data uvolní, jestli umožní návštěvu té laboratoře. Počítám, že deníky budou už pryč, případně někteří vědci už taky můžou být pryč, uvidíme.
říká host dnešního pořadu 21. profesor Lukeš. Dotazy a náměty pořadu nám zasílejte e-mailem na adresu studio@radioaplaus.co. 21. První století. Profesor Julius Lukeš, parazitolog, je hostem dnešního pořadu 21. A naším tématem je koronavirus. Tak už jsme před chvílí mluvili o tom, kde se vzal koronavirus, který nám tak zamotal hlavu, ten SARS-CoV-2. A víme, že se k nám dostal z Číny. Pane profesore, vy jste cestoval do Číny a viděl jste, jak to tam probíhá? Jo, já jsem byl v Číně opakovaně, ale Čína prošla neskutečným vývojem. To znamená, že kdo tam byl před 10 lety, tak už má malou představu o tom, jak ta země ve skutečnosti vypadá. Je extrémně modernizovaná a tak dále. I jejich věda šla neskutečně nahoru. Takže jediný problém je prostě, že tam dochází k blízkému styku s volně žijícími zvířaty, většinou na trzích. A ta intenzita přenosu prostě virů z volně žijících organismů je tam vysoká. Prostě když u nás jsou taky případy, že chytli speleologové, nebo lidé, kteří kroužkovali netopíry, že od nich chytli virus vztekliny. Smrtelný virus. Ale prostě to jsou incidenty, které se stanou jednou za 20 let, jednou za 30 let specializované skupině lidí. A i kdyby to byl extrémně virulentní virus, tak je nepravděpodobné, že by zachvátil celý svět. Prostě to je tou denzitou lidí, čínskými specifiky, takže tak to je. A jsou tyto trhy s těmi volně žijícími zvířaty specifikem jenom té Číny, nebo je to i na jiných kontinentech, nebo nějak skrze Asii? Nejsou určitě. Nakolik jsou nebezpečné tyto trhy? Děje jako... se to, ne, děje se to, tohleto, tomu se říká takzvaně bushmeat, to znamená maso z divokých zvířat, což plundruje v podstatě celý třetí svět. Takže podobné trhy jsou v Africe a tam se šíří ebola, což je jiný typ viru. Podobné trhy jsou v jiných místech v Asii, kde se šířily viry typu MERS a SARS, takže to není nic, co by nemohlo vzniknout někde jinde, ale prakticky by to nemohlo vzniknout ve vyspělých zemích, jako jsou Severní Amerika, Japonsko, Evropa. Někteří vědci vyslovili podezření, že virus byl uměle vytvořený a to nahrává řadě konspiračních teorií o biologické zbrani. Jak se k možnosti tohoto viru vyprodukovaném v laboratoři stavíte vy? Vy už jste se v tom předchozím... Já jsem to zodpověděl v minulé otázce. Nepředpokládáte. Ale čistě teoreticky myslíte, že by to mohl někdo zneužít? Čistě teoreticky to možné je. Je to představitelné, ale přece jenom se domnívám, že to touto cestou nešlo. Dobře. Nákaza virem se přenáší kapenkovou formou, vzduchem, dotykem. Virus se po určitou dobu drží na různých materiálech. Takže v současné době se proti tomu viru chráníme rouškami, které vyváříme, myjeme si teď častěji ruce nejenom mýdlem, ale i dezinfekcí a používáme ji nejenom na ruce, ale v podstatě na všechno, čeho jsme se dotkli. Děláte to také tak? Pane profesore? Dělám to taky tak. Jistě je to nakonec nařízení vlády, takže opravdu v takovýchto situacích by to měl dělat každý. No a já se ptám proto, protože před časem jsem v jednom z článků rozhovoru s vámi našla, že jste kritizoval časté mytí rukou. Tak teď je to vlastně takový protimluv. To je možná protimluv, ale jenom řekněme na první pohled. Něco jiného je, když za normálních okolností ve velice civilizované
společnosti, prakticky sterilní, kde žádné epidemie a nejsou, kde promořenost parazity je na směšně nízké úrovni, ačkoliv ignoranti tvrdí opak, tak ve skutečnosti tak tomu nepochybně je. Tak v tom případě, v těchto situacích se domnívám, že jsme příliš hygieničtí a to je téma na jiný rozhovor, ale rozhodně si za ním stojí. Zatímco ve chvíli, kdy máte pandemii, epidemii, tak potom všechno tohle jde stranou a musíte dodržovat hygienu, jinak prostě to šíříte, to infekční agens, ať je to virus nebo něco jiného, takže by bylo celkem bláznovství potom se takhle chovat. Až ta epidemie skončí, tak si přestanu mít ruce, to vás zase můžu ujistit. Tak a teď mi jde o to, kdy přesně budeme schopni určit, ta epidemie pryč a už teda nemusíme taková přísná nařízení dodržovat a může se stát, že lidé budou dál si mít ruce těma dezinfekcema, budou ji používat v nejrůznější koncentraci a bude to v podstatě takové nadužívání té dezinfekce. Nemůže to způsobit, že to pobije vlastně nejenom ty viry, ale i ty bakterie a že takovým způsobem nepřímo to může ovlivnit naši imunitu a vlastně způsobit nějaké škody do budoucna, oslabit naši imunitu. To je spekulace, to prostě se nikdy nestalo zatím nic podobného. Když tady byla naposled pandemie španělské chřipky, tak se nikdo moc nemyl extrémně a nestoupl spotřeba hygienických prostředků na miliony tun za týden, že jo, což se teď patrně stane. Takže to já nevím, co se stane, jestli lidé se budou držet extrémní hygieny po skončení té pandemie. Já bych řekl, že to není v tuhle chvíli zásadní problém a navíc je to krátkodobá záležitost. To znamená, když si několik měsíců bude udržovat extrémní hygiena, tak to vlastně s tím imunitním systémem nijak zvlášť nezahýbe. Když se to děje po generace nebo po desítky let, tak potom ten efekt je jasný. Takže mluvíme o něčem, co v horizontu měsíců nebude mít vliv na naši imunitu. Dobře, a ještě se posuneme do budoucnosti, tak mě napadlo, že vlastně na vesmírných stanicích, nebo pokud bychom někdy v budoucnosti měli žít mimo naši planetu, tak bude to problém nějakým způsobem si sebou vzít ty správné bakterie, ty správné viry, abychom žili v nějaké harmonii? No evidentně jistě, že jo. To není triviální záležitost. Kosmonauti si tam vezmou to, co budou mít na sobě a ale nedomnívám se, že by to byl z hlediska vesmírných cest, tohle to není hlavní problém. Hlavní problém je čas, je délka lidského života, jsou vzdálenosti, jsou kapacity raketových motorů a tak dále. Takže tohle není problém prostě pro nikoho zatím. Říká profesor Julius Lukeš, host dnešního pořadu 21. Jedna dvacítka. 21. století. Koronavirus je téma dnešního pořadu, kterým vás provází Ilona Včalová a moje pozvání k rozhovoru o koronaviru přijal přední český parazitolog, profesor Julius Lukeš, ředitel Parazitologického ústavu Biologického centra Akademie věd České republiky a ve spojení jsme i s redaktorem časopisu 21. století Janem Martincem. Mluvili jsme už o původu viru, hledání původce viru, o hledání prvních nakažených i jak se infekci bránit.
Podobných chorob je ale mnoho. Je tu ebola, tuberkulóza, ale nakonec i obyčejná chřipka. Takže důležitá je imunita organismu každého jednotlivého člověka. Imunita je naše schopnost se bránit negativním vlivům a tím pádem i chorobám. Něco máme dáno geneticky, něco budujeme průběžně během života a důležitý je i náš osobní přístup a vlastně taková ta psychosomatika. Také máte, pane profesore, pocit, že nám současná situace, hysterie a strach, které se šíří kolem viru, mohou ublížit víc než samotný virus? Ne, to se nedomnívám. Samozřejmě, že imunita je svázaná s psychikou, takže při výborné psychice je ten imunitní obraz lepší, ale já bych řekl, že lidé jsou velice flexibilní, to znamená, v současné době už ta vlna paniky trochu opadá, takže ten imunitní systém tím nijak zvlášť zasažený nebude, si troufám tvrdit. Protože vlastně mi přišla ta reakce, nebo to, co vidíme, je možná přehnaná reakce, protože lidé se bojí koronaviru, ale nebojí se jít do lesa, kde mohou být kousnutí infikovaným klištětem, nebojí se chovat kočky, od kterých mohou chytit toxoplasmózu. Tak jak se má správně žít ve světě plném nebezpečných zoonóz, chorob, které se přenášejí ze zvířecího hostitele na člověka? I ten virus, který nás teď trápí, jak jste říkal, tak přeskočil z toho netopíra. To víte, jak se má správně žít, já nemůžu zodpovědět za 10 vteřin odpovědi, každý si musí naučit správně žít sám. Na to není žádná jednoduchá odpověď. Svět je plný infekčních agens, ale není jich plný víc, než jich byl před milionem let a než jich bude za budoucnosti. Tyhle ty agens jsou s námi, ale prostě v případě koronaviru hold kombinace přenosu z určité skrytého průběhu té choroby, veliké persistence toho viru na různých površích a tak dále. Prostě je to kombinace, neobyčejně špatná kombinace pro šíření toho patogenu. Takže se takhle šíří a prostě pokud někdo tím bude zasažen a rozhodne se bát se patogenu, no tak ať žije v nějaké sterilní bublině, že jo, no, pokud ho to bude bavit, ale jinak já si myslím, že po uplynutí té pandemie, že v tom běžném chování se prakticky nic nezmění. Tak já jsem ještě chtěla dát možnost, aby telefonicky se s námi spojil i redaktor časopisu 21. století Jan Martinec a ráda bych mu dala příležitost, aby se i on zeptal vás, pane profesore, na několik dotazů. Já bych se pana profesora rád zeptal na to, zda existují nějaká konkrétní zvířata, která jsou se zoonózami nejvíce spojená, tedy která jsou největším rizikem pro člověka, a zda v případě jejich konzumace existují nějaké speciální postupy, díky kterým lze omezit to riziko nákazy na minimum. Zoonózy opravdu jsou s námi od začátku lidstva. V současné době, když mluvíme o Čechách, tak je hlavní zoonózou toxoplasma, která je v kočkách a kočky má velká část domácností, někde kolem 20%, takže tam ten přenos toxoplasmy je možný a děje se. Na druhé straně toxoplasma až na třeba těhotenství a podobné, nebo u imunokomprimovaných lidí není zase takový problém. Takže opět bych řekl, kdo se bojí toxoplazmy, tak by neměl jíst syrové maso nebo polosyrové maso v různých biftecích a podobně. Případně by se měl stranit koček, ale a pak jsou další zoonózy. Samozřejmě děti můžou chytit různé tasenice, které jsou přenášeny psy nebo kočkami na dětských hřištích. Ale opět nejsou to zdravotní problémy, které by dosahovaly těžkého kalibru. Takže je lepší žít volným životem s určitým malým rizikem, že vás něco takového potká, než žít extrémně opatrně a nemít ze života nic, žádnou legraci.
A ještě bych měl jeden dotaz a ten se týká úpravy potravin a rizika koronaviru. Chtěl bych se zeptat, zda u potravin, které vlastně jíme teple, třeba grilované kuře, tak jestli nám hrozí nákaza koronavirem i v případě, že je vlastně na povrchu toho té potraviny ta teplota docela vysoká a může ten vir podle mé teorie zabít. Tak se chci zeptat, zda třeba, když si koupím grilované kuře od nakaženého prodejce, tak zde mi hrozí, že se nakazím z té potraviny, i když je horká. Děkuju. Patrně ano, protože on vám to kuře podá, já nevím, v papírovém obalu nebo v něčem takovémhle, co není zahřáto na ten virus. Je to stále jenom bílkovina, takže ve chvíli, kdy část toho povrchu není zahřátá na víc než 60 stupňů, tak tam ten virus přežije. Takže tam bych se obával, že ten přenos je možný. Děkuji. V pořadu 21. je dnes naším hostem parazitolog Julius Lukeš a posloucháte internetové Rádio Aplaus. První století. Posloucháte Radio Aplaus, posloucháte pořad 21. Dnes na téma koronavirus. S našimi hosty komunikujeme z virtuálního studia přes Skype a přes telefon. A připomínáme to proto, že tento způsob komunikace může tu a tam ovlivnit kvalitu zvuku. V poslední době se často mluví o tom, že náš organismus je plný parazitů, červů a podobně a každou chvíli narazíme na reklamu propagující odčervení u lidí. Jak je to s námi? Tak není to jen komerční záležitost jako řada jiných zázračných pilulek. Já se ptám hosta pořadu 21. parazitologa profesora Lukeše. Jak to s námi vypadá? Co se v nás děje? Není to jenom komerční záležitost a prodej nějakých zázračných pilulek podobných jako na hubnutí? Je to ještě horší než těch pilulek na hubnutí. Tam bych třeba věřil, že určitý účinek může být aspoň třeba u 10%, nebo aspoň psychický účinek. Zatímco u těch pilulek proti parazitům nebo těch zaprů a různých vlnových délek a diagnostik lidmi, kteří o parazitech neví nic, prostě je to všechno blamáž, prakticky 100%, pokud vám prostě hygienik, lékař nebo parazitolog nediagnostikuje přímo parazita, tak je to všechno blamáž a lumpárna a varuju lidi, aby za to dávali peníze. Škodí si svému zdraví. Nejenom, že by vůbec nemůže být řeč o tom, že by si pomáhali, dokonce ani nemůže být řeč, že by to nemělo efekt, ale oni si tím přímo škodí. Takže to no, ale přece jenom, já bych navázala. Mám tady dotaz od naší posluchačky, několik letušková slepice a ovce. Čas od času, když se jí na těch zvířátkách něco nelíbí, tak sebere jejich exkrementy a nechá je vyšetřit, udělat rozbor na státním veterinárním ústavu. Tak takovým způsobem už objevila u slepiček škrkavky, u ovcích giardie, obojí se jí podařilo odstranit. Ale když jí osobně řadu dní bolelo břicho, měla bolesti hlavy, byla unavená a měla i zažívací problémy, tak když se ptala doktorů, tak oni ty její symptomy jakoby bagatelizovali, i veterináři se k tomu vyjadřovali jako ne, to nemůže být. Je možné se někam vydat a nechat si udělat podobný rozbor, jako se dělá na tom státním veterinárním ústavu? Kam se obrátit? Samozřejmě, že ano. Z toho popisu, který ona uvádí, tam bych byl opatrný. Domnívám se, že k tomu přenosu třeba giardiozy, zejména pokud ji tam diagnostikovali u jejich domácích zvířat, na člověka může dojít. Takže ty symptomy, které popisuje, mohly být parazitologické.
Na to jsou metody lékaři, nejenom hygienici, ale opravdu je celkem síť pracovišť, které diagnostikují, kam ji obvodní lékař pošle, pokud má podezření. To, že to lékaři bagatelizují, ano, to může být problém v mnoha případech, protože se jedná o celkem vzácné choroby a ty lékaři s nima nemusí mít žádné osobní zkušenosti. Navíc v posledních desetiletích výuka parazitologie pro lékaře dost byla potlačená právě kvůli celkem malé promořenosti té populace parazity. Takže může nastat takováhle situace a z popisu té čtenářky se domnívám, že i mohla. Takže s tím je třeba počítat, že k takovýmhle přehlédnutím nebo chybným diagnózám dochází. Naštěstí ani v tom případě škrkavek nebo v případě giardiózy, kterou zmiňuje, se nejedná o smrtelná onemocnění. Takže většinou, i když je to velice nepříjemné, tak odezní po určité době. Myslíte, že se lidé poučí z té současné pandemie, že z toho něco vyplyne do budoucnosti? Nějaký přístup k tomu nebezpečí té infekce třeba? Já bych samozřejmě jako optimista doufal, že ano. Na druhé straně už jsou reporty v zahraničním tisku, že se netopíři jako jídlo objevili zase na čínském trhu v čínských městech, takže poučení naprosto nulové. Rozhodně si nedělám iluze, že Afričani přestanou jíst zvířata, která loví. Takže se obávám, že riziko podobné pandemie se chováním lidí nesníží. Jsem skeptický. Takže do budoucnosti předpokládáte, že může znova nastat situace nová nějaká epidemie, pandemie? Vzhledem k tomu, že tato pandemie takového rozsahu nastala po 90, po 100 letech, vlastně po španělské chřipce, tak si myslím, že v našich životech už se to nestane, ale zároveň víme, že několik malých pandemí, které se podařilo zachytit, jak jsou ty známé SARS a MERS, a zejména Ebola, která už se začala šířit poměrně nebezpečně a které jsou mnohem smrtelnější než koronavirus. Takže tady byly, ale podařilo se je zachytit, zatímco v tom případě současné pandemie to má takovýhle rozsah. Takže já se domnívám, že může vzniknout znovu, ale že se to nestane v následujících desetiletích, je můj odhad. V pořadu 21. je dnes naším hostem parazitolog Julius Lukeš a posloucháte internetové Rádio Aplaus. Jedenadvacítka. 21. století. Pořad 21. už dospěl do své poslední části. Mé pozvání k rozhovoru o tématu koronavirus přijal pan profesor Julius Lukeš a ve spojení s námi je i Jan Martinec, redaktor časopisu 21. století. A na pana profesora mám poslední dotaz. Pane profesore, vzhledem k tomu, že se o koronaviru nepřetržitě mluví již několik měsíců a výzkum pokračuje, máte pocit, že bychom měli k článku v časopise 21. století, který napsal pan redaktor Martinec už před několika týdny, měli bychom na závěr ještě přidat nějaké závažné údaje, doplnit ty údaje o koronaviru SARS-CoV-2? Odpověď je jednoduchá. Údajů je 100 tisíc, takže vždycky by se dalo něco doplnit. V současné době vychází každou vteřinou jeden článek a zároveň vychází spousta studií, velice kvalitních studií, protože se na ně zaměřuje výzkum za miliony, možná desítky milionů dolarů. Takže tak, jak se teď spolu mluvíme, tak už se objevují data. Takže ten článek je samozřejmě zastaralý a byl by zastaralý, kdyby byl napsaný včera. Takže to je asi moje odpověď. Zároveň si myslím, že pro současného čtenáře
vašeho časopisu, že ten článek je pravdivý a odpovídá realitě. Takže ještě úplně na závěr, chtěl byste něco k tomu tématu dodat pro naše posluchače? Už jsem řekl. Tak, já bych vám za posluchače Rádia Aplaus chtěla poděkovat za spolupráci na dnešním dílu 21, za vaše zajímavé názory k dnešnímu tématu. Děkuji vám za váš čas a my se s vámi loučíme a přejeme vám mnoho úspěchů ve vaší vědecké práci. Děkuji vám. Naschledanou. A tradičně na konci pořadu 21 se ještě obrátím na redaktora časopisu 21. století, na Jana Martince, a zeptám se, jak ovlivnil koronavirus vás a vaši redakci? Tak samozřejmě i náš zaměstnavatel na to reagoval tak, jak měl, takže začal redukovat počty lidí po kancelářích. Vyzval nás vlastně, že můžeme, pokud to naše práce umožňuje, tak zůstat doma a být na home office. Takže většina kolegů, která teďka není moc v kanceláři a spíš píšeme všichni na dálku a čekáme, jak se situace dál vyvine. No. Takže píšete dál a časopis 21. století i ostatní spřízněná periodika vycházejí dál. Tak to je dobře. No a na čem teď pracujete? Tak teďka momentálně pracujeme na čísle 7. Takže červenec a momentálně se zabývám já osobně teda abecedou kočičích plemen. Takže tam bude popis většiny těch nejznámějších kočičích plemen, která jsou chovaná ve světě. Jinak, co se týče následujícího čísla, které bude tedy 6, tam budou opět spousty zajímavých témat. Budeme tam mít například klimatické podmínky v době vikingů, kdy panuje teorie o tom, že už tehdy nějakým způsobem klima ohrožovalo tehdejší obyvatele. Budeme tam mít od Dagmar Garciové článek 10 žen, které obohatily vědu. Korunováno to bude hlavním tématem od Pavla Polcera, který bude mít nejhorší neurodegenerativní onemocnění mozku. Takže, no a takže to vlastně bude téma. To bude téma měsíce, a takže už jste prozradil, že do příštího pořadu 21 pozveme redaktora Pavla Polcera a zaměříme se na neurodegenerativní nemoci. Takže tímto ukončuji náš dnešní díl pořadu. Já vám děkuji, pane redaktore. Znova zopakuji, mými hosty byli parazitolog pan profesor Julius Lukeš a redaktor časopisu 21. století Jan Martinec. Takže se s vámi loučím, nashledanou. Děkuji, nashledanou. A pro vás, posluchače, máte-li dotazy a náměty k pořadu, tak nám je zasílejte e-mailem na adresu studio@radioaplaus.com a připomínám, že náš pořad můžete poslouchat na internetovém rádiu Aplaus každý čtvrtek a sobotu vždy od 21 hodin. A moje poděkování patří nejenom hostům, ale především vám, posluchačům, za vaši pozornost. Od mikrofonu se s vámi loučí a hezký večer vám přeje Ilona Včalová. Jedna dvacítka. Dvacáté první století.